Zase dějte vás u nového videa a tentokrát jsem tady s Terkou. Ahoj. A Houby, teda a ty. Ahoj. A hrajeme one shot na Myplexu a jen tak nás napadlo, že bychom si mohli něco zahrát, takovou minihru. Naposledy jsme hráli Super Smash Mobs, tam si vlastně dařilo, ale teď jsme hráli takovou zkušební a já jsem si dal ultra kill, takže doufám, že to zopakuju, byste mi věřili. Ne, nezopakuješ. Nezopakuju. Jinak to video jsem přes zaskovalý Luxik a nějaký jeho random týpek. Jo, já to jmenu nechci ani vyslovat, protože bych to vyslovil určitě špatně. No, takže dáme jen dvě hry, protože mám tady toho Jumpera a toho Brawlera a ten Enchanter to je pro nějaký shit, takže jsem si to ani nekupoval. Wow. Jinak my si tady dáváme takový tým, sice ten tým občas poruší. Je Terko? Aha, jestli myšík. Ukončila ten můj ultra kill. Ne, Luxi. No, mám nějaký pocit, že to asi nezabiju, jo. To je Luxi, no tak jo, tak jo. Terko, pojďte zabít. Jo. Au. Hej Terko, řekli jste si, že budeme týmu. To jsi řekl ty. Dobře. Dobře ty Terko. Jo. To je nějaká čokoláda, co jo? Já jsem omlouval, že tak zůru to mi kráku, ale prostě mě tak někdo sere, když se máme týmovat a on mi to zabíjí. Oho, no. No tak to, tak teda. Je Stevičík. Ne, Terko nechně. Můžu asi ne, on tě vyždal. O mě tě, ježišmarja, ty jsi socká. Umři. Mám jaký zabil. Marko, co děláš? Budu. A ne, z toho budu týmovat. Teď se mi to buď tak seká, nebo ten asociace jako... Jo, seká se mi to asi. Kolikátej jsem. Jasně. Měl to ještě malou killů. Ne, Luxika. Ne, no, no. Je mu zavka konkurence. Já tam, já jsem tam viděl Terku. Ne, Terku po mě nejde, dobrý. Myslím, že to zase být Houby, a ty na dlouhou vzdálenost, ale nějak se mi to nepovedlo. Jo, tak okej, no. Ne! Ne! Ale dobrý, ale mě zarazil ten jiný, ten fej, dobrý. Nej, jako Lux si asi hraje. Mhm, jasně. GG! Lux si vyhrál, no tak to ne, to ne, ne, to ne. Moc jsem toho neudělal, mám 10 kilo. No to je jedno. Tak jo, tak já to si zrychlím, to si střihnu nebo něco s tím udělám, ale takže dáme to Brawlera. Mě to teda jako moc, Brawler nejde, protože on se nemůže portovat. Oh my god, yes! Já jsem dostala. Já srandu na země. Jo, ty jsi trošná socka, opravdu. Ale mi vyžere mi ultra kill na té mapě. Ty jsi parku. Oh my god, oh my god, to je boží. Oh my god, mám na hlavě skvělo. Udusíš se, Terko. Až po tobě. No, to je psycho. To se mi páčí. No super, tak bychom mohli. Tak to taky. Bychom mohli jako tak to zaňčit. Já můžu mít jenom jedno věc obačel. Jinak pokud jste se dodívali až tohle videa, tak bych chtěl říct, že... Má na sobě to sklo nebo ne? Jo, máš na sobě, máš na sobě jenom brnko. Tak jo, tak jste hodí, že to nechaj domluvit. No já to pak asi dělám samozřejmě video na to, to je taková menší soutěž, to mám v hlavě. A v té soutěži půjde hlavně o to, mi to dobře podobat videa. Já si tady vytáhnu smrdí ruku. Co? Já mám obci pojmenovanou Smrdící ruka. Jo, já mám krásně. To je tady ta blbá mapa. To je prostě. Jo, to je tady zase, tady jsem stál ten ultra kill právě. Pak dáme ještě jednu, tady tohle se mi nelíbí. Jo, a já si vezmu vlastně to. Nelíbí. Ubírám za full damage, no tak to je nahoře. Luxi, ty kámo, jako... Terko, to by se ní. Já, no, nemůžu jít tady toho. No, chcípni. Já prostě nemůžu jítnout. Ne, to je naprv ten Brawler, to je úplně naprv skit. Ježiši Luxi, tyjo, to je... Ne, já... Kouším myška, nekouším myška, tak... Ne, nebudu o něm říkat, že je ta socka, protože on se na toto video určitě asi bude dívat, takže... No, takže ahoj Luxi. A ne. Ne, on tam prostě musel stopnout ten blbec. A... Ježiš. A ty? A ty? Zlobíš se hodně?
Mlčení znamená souhlas. Nikole, kde jsi? A už jsi zase vyhrál, to si mi nepoč. Něco si vzpomněl úplně na druhé další mapy. Ježiš, já jsem se lekl! Jen ho zapět. Je dole. Ne, mě se to teď, je. Jsem tam již, já mám strašně vysunutou. Jej, jak cool. Pojď sem, dělej. Já prostě nemůžu hitovat, co to je? Hlavně, že máš výmluvu. A já prostě, ne, to můžu počkat. Ne, tak ne. A teď jdeme, teď to dám, protože jsem si, wow. To je konečně taková socka. GG! Ale jo. A to už mi dá Luxi. Ten týpek je buglej a on chodí někdy běží. Jsem třetí. Ještě jednu hru, protože vy jste taky ale. A nevěříte mi, že to umím hrát. Nevíš, co se na to díváte. Neumíš to hrát. Jo. Měl si dám na hlavu svesvek s Akvarko. Akvarko? Kdyby ti dám jedna? Jo, Darko, ještě Akvarko for the win. Nic vrti, ale... Ty rybíšky. Ty rybí. Ještě jenom chybí o dveře v tom Akvarko. Dveře. No jo? Jo, dveře. Co to mám? Jo, já mám moc tam Parko. Já jsem nádherný bočík, já budu... Já jsem kůlka. Je kůlka? Napište fajn do dokumentářů, jestli vám můj skin, nebo... Připadá jako kráva. Ty jsi houbičková. No, to tyš. Jako kůlka. Já mám malou petu, myslím, já mám, no, ani ne, mám. Můžu si Vider, Vider do R, to je co? Nebo že, co to je? Jako kůlka. Ty jsi taková, to, co to ví za pet? No, finál. To se nedovím, no to je jedno. On má taky akvárko. Má akvárko, to jsi akvárka. Prostě taky akvárko. No, já mám, Tak jo, to mám, nevím, nějakou jinou, a to je baterka. Hej, já jsem vždycky zpravím banu paráku a nemůžu otevřít dveře. Hej, to je Amazon, jako dejte si first blood, jako jo. No, trka ho. To na nic nové. Hej, já tu mám, já se nemůžu dostat ven. Yes, jsem zabal Luxiho, nice. Jsem posunul, ale tak to si velká holčina. Já vím. Mě největší, vole. No, jako ty jsi taky střelec, ty vole. Ta holka na mě míří, až do mířila. Kačka, můj nabití takový. Ahoj Jakule, ahoj, chci. Nedaří. No protože ti to nejde. Protože když jde moje židli, tak jsem mluvám, budu se vyvědět. Laši! Ne, panter mě zap... Oh, ty vole. Ne, a ty... Jo, Terka, yes! Yes, ještě sočko. a ty, ne Jakule, ty jsi mi... Luxi! Dobře, jo, chci, tak jak... Tohle chci. Kolik mám kilo, jen 5? A to tady vraždím jak zběsilej. Proč jsem tu první hru netočil, sakra fix. Stejně jsi neměl ultra kill. Měl jsem ultra kill. To je nějaká zvolená čokoládka, Matko. Ale jo, tak měl. Má to divný oči. Jo, měl. Ty vole, já mám jednu přímo do rány. Jako Jakule, opravdu ty... Luxi skap, ne? A ty bacha Luxi! Ne? Jo. Jrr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 r
Stevičik. Jo, můžeš nám a ty, a řekni nám, kde jsou varezáčici a kde jsou Stevičici. Na Mindblasku jsou Stevičici a na Věčkách varezáčici. Jo. A jaký je v nich rozdíl? No, takže varezáčici jsou takový, no, dobrý, no, míc agresivní, no. Já prostě klikám, no, prostě na vůbec někoho netrefím. Nice, very nice. No, very, very... Ne, Luxi. No, já to prostě drbu. Ne, Luxi si teda poslední kill na mě. Jo! Ne! Vaši jenom porazilo, Luxiku! Tak, kde ti stojí? Moc jsem tady toho neudělal, takže mě budete ještě muset naučit teď tuhle minihru. Takže já se tady samozřejmě teď rozloučím. A pokud nás ještě napadne třeba ani do odzvědat čestky, tak se tam podívat. Ale já se tady sama rozloučím a zatím teda čau. A u další nějaké minihry tady s těma dvouma. A a nebo nějaká ani dáme z takovýho. Tak se zase budu těšit a zatím teda čau. Ahoj. Ahoj.